Láďo, nevím, jestli si pošmákneš, když ti pustím ještě jednou ten poslední gol zápasu, díky kterému Mladá Boleslav vyrovnala, konkrétně Vojtěch Smrš, protože tam Roman Květ a Vaníček vlastně si dávali přednost, respektive Květ kopnul do drnu a Vaníček se ho leknul asi a šlápnul na balón. Kuriozní branka, ne? Je to takový komický a smutný pro Bohemku. No, utekli jim 3 body, ale já to přáli Matějdovi ten jeden bod, takže... Láďo, může za to terén taky, jak Květ netrefil? Trošku asi ano, ale nedomluvá, dávali si přednost, ale musím říct, že ta část toho hřiště pod tou tribunou, to bylo šmakuláda. To prostě jakýkoliv prudší změna pohybu, tak vlastně tam zůstavily díry po těch hráčích. No to možná jako není tolik vidět v té televizi, ale opravdu jako potom člověk, když tam je, musím teda říct, že aspoň se to snažili jako pokropit, ale to bylo během 5 minut suchý a to fakt byly díry, že tam stačí opravdu těsně před tím kopem, že vám to takhle hupsne a letí to na tribunu a směje se tam celý stadion. No, to potom fakt vypadá to jak nějak, komicky to vypadá. Bohužel stávají se tyhle ty situace a ty kluci za to nemůžou. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.